Ježíš, tady je bordel. Co to tam máš, prosím tě, zahoď to. Ale nějaký noviny. Hele, to jsme my. Jsme my, viď, to je strašná fotka. A prosím, teď je hezká, mně to tam teda sluší. No, ty vypadáš divně. Cože, ty myslíš naznačit, že jsem hnusnej? Jako já jsem nejhezčí chlap na světě. No, to nevím. Je ještě jeden chlap, který je hezčí. Víš, jak se jmenuje? Ha, víš? Co? Andrej Babiš. Tak to mě vzrušuje. Jo, Babiš. Babiš je nejlepší chlap. Jo, to máš pravdu. Mohli bychom ho pozvat do trojky. Jako víš co, třeba dneska. Tak jo.